Jsme tu s dalším tipem na víkend. Tentokrát jsme vyrazili do Jihlavy, do legendární zoo a se mnou je tiskový mluvčí Martin Maláš. Dobrý den. Dobrý den. Tak Martine, pojďme nejdřív trošku do historie. Jak je vlastně stará v dobrém slova smyslu jihlavská zoo? Tak v letošním roce tak slavíme kulatiny a je to 60 let od založení zoologické zahrady Jihlava. Jak začínala tenkrát vaše zoo? Tak začínal jako zoukoutek, takové party nadšenců tady v údolí Říčky Jihlavky. Opravdu to ještě ani nebylo status zoo, bylo tu několik papoušků, byly tu nějací medvědi, pak nějaká zvířata třeba i z cirkusu, když tu projížděl cirkus nějaký a chtěl se zbavit nějakých zvířat a podobně. Takže začínal takhle živelně a dneska ten kus práce těch 60 let, tak si myslím, že je velký rozdíl. Kolik tedy máte zde jedinců, možná celkově zvířat, možná druhů v dnešní době? V současnosti chováme více jak 250 druhů zvířat a na kusy tak to vychází kolem 1200 jedinců. Co je u vás to nejvíc, co třeba jiná zoo v České republice nemá? Tak máme tu kolekce třeba drápkatých opic, různých kosmanů, tamarínů, líčků zlatých. To je taková naše specialita. Pak to jsou určitě kočkovité šelmy, jak velké kočkovité šelmy, třeba irbisové, tygr sumatevský, dva druhy levhartu, nebo i menší kočkovité šelmy. A pak bych možná zmínil takovou úplně specialitu, a to jsou taková rohatá prasata z Indonésie, které se jmenují babirusy. A ty opravdu nikde ani v české, ani slovenské zoologické zahradě jiné nejsou. Když přijde návštěvník poprvé do jihlavské zoo, tak jak se v tom má orientovat? Jak máte tu vaší zoo vlastně rozdělenou? Tak celá ta zoologická naše v současnosti dělena do kontinentů. Máme přízvisko zoo 5 kontinentů. Vlastně na začátku toho hlavního vstupu tak je hnedka Afrika začíná, začínají tady surikaty, jsou tu žirafy a vlastně taková africká savana. Končí to hyenami, pak pokračuje a vlastně pavilon Austrálie a ta část australská. V té spodní části tak pak najdeme zastoupení vlastně asijského kontinentu, zvířata asijského kontinentu, americká zvířata a ještě tam úplně v té nejzadnější části, kde je také toboga na dětské hřiště, tak je ještě druhá taková africká část i s nějakou kontaktní zoo s kozami kamerunskými. Pak taková úplně zvláštnost, taková specialita, tak je pak tropický pavilon, kde jsou zvířata ze všech kontinentů a jsou to různá ta tropická zvířata, jako pavouci, štíři, krokodýly, hadi a podobně. Na Kudiznudy jsem se dočetl, že se dá podívat i do zákulisí vaší zoo, tak při jaké příležitosti a jak? Tak jsou to různé příležitosti, třeba jsme slavili taky Mezinárodní den žirav, takže dá se i při takovýchto příležitostech, pokud mají nějaká zvířata svůj svátek. Jinak je to možné pak třeba v rámci zážitkových programů, kdy na našem webu přímo v e-shopu tak si mohou zájemci objednat takovýto zážitkový program na přání. Máme tam několik typů těch programů, ať je to celodenní program Den s chovatelem, kdy si přímo jako návštěvníci mohou vyzkoušet, jaké to je být vůbec chovatel v zoologické zahradě, tak to jsou třeba i kratší programy, třeba hodinové, kdy si mohou jít nakrmit a podívat se do zázemí vybraných druhů zvířat. Nejde to u každých zvířat, protože k tygrovi tam nechodí třeba ani chovatele samozřejmě, ale u spousty zvířat to jde. Dokonce jsem slyšel, že zde létají i divocí ptáci nad hlavami, lovci nad hlavami diváků, tak jak to je? Tak to je velice oblíbený program, který vlastně probíhá vždycky od května do září. A jsou to letové ukázky dravců a sov, kteří tady mají sokolníci, manžela Školoudovi. A ty ukázky vždycky probíhají každý den, kromě pondělka. Představte nám ještě nějaký nový přírůstek, který se povedl u vás. Tak jednak v únoru tak se narodilo naprosto unikátní kotě Margaje, což je taková zvláštní kočkovitá šelma. Je to vůbec první odchov v českých a slovenských zoologických zahradách. Je to taková šelma z Jižní Ameriky, která žije na stromech prakticky, vůbec neleze na zem. A teďka třeba na začátku června tak se narodila malá zebra. A na závěr ještě nějaké nejbližší akce? A teďka třeba na konci července, tak to bude věnovaný den Austrálii, kdy to budou australské pokrmy, různé ukázky australské kultury, speciální komentovaná krmení nějaká těch australských zvířat. A pak to budou i třeba dny zaměřené na Asii, na asijská zvířata, nebo na evropská, to bude třeba noc z vlky, kdy tady můžou návštěvníci po nějakém předchozím přihlášení přespat.
Já vám děkuji za rozhovor a samozřejmě i vám přeju šťastné cestování a hezký den. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudizmody.cz.